další sobota, další Pet Simulator 99 update, tentokrát čtvrtý update. Ve čtvrtém updateu bychom se měli dočkat nových areí, nových petů, nových vajíček, nových aktivních jujů, nový boss čestky, nových ranků, nových upgradeů, nový shiny reliky, nová superior rarita, tier 7 enchanty, nějaký nový, co ještě předtím nebyly, tier 8 poušny, clan battle 2, novej dealer merchant, trading terminál funguje, novoroční party, novoroční gift, firework launcher, exkluzivní hoverboardy, exkluzivní enchanty, plus vlastně nám odstranili všude tu vánoční výzdobu a vánoční věci. Když se podíváme teď do inventáře, tak snad nám tady zůstaly vánoční věci a dokonce koukám, že nám to tady sečítá nějak RAP, takže RAPčko dostalo, bych řekl, docela dost velký update. Koukám, že RAP pro Crystal klíč je 56,1. Vypadá to, že RAPčko dostalo docela slušný update, docela zajímavý. A samozřejmě bychom měli dostat nový ranky, plus tady vidíme ty nový pety, ale předtím si musíme vyzvednout všechny odměny z předchozího ranku, na to se vždycky těším, když plním všechny ty questy. A potom by se nám mělo otevřít rank 13, za to bychom měli taky dostat nějakou odměnu, takže všechno to tady takhle rychle poklejmujeme. 5 spinny view ticketů, wow. Pak tady máme large gift bag a dalších spoustu věcí a tady máme teda Lucky Egg 6 a teď dostaneme všechny tady ty odměny. Wow, no masakr a teď teda nás bude čekat rank 13, 54 rewardů. Vidím, že je tady i ta power 6, damage potion 5. No a my jdeme teda farmit, jdeme do poslední lokace a jsem na to zvědavý, mělo by být 7 nových lokací. Tak jsme tu, zase nám to sežere asi všechny coiny, když otevřeme novou lokaci. Bohužel. A další lokace je za 6500, takže tu můžeme odemknout úplně na pohodičku. Tady bychom si měli zvýšit drop rate šanci o 5%, což je docela hodně. A jestli se nepletu, tak tady za tou budkou by měla být jedna nová shiny relika, takže jestli ještě nemáte, tak si ji určitě klejměte. No a ukáž, jak to tady bude teďkom farmit. OK, farmí to docela dobře, ale je možný, že konečně bude mít nějakou výzvu na to farmení. Já si tady zapnu coin potion 7 a zapneme tady nějaký damage potiony, třeba 6, a zapneme si tady ještě samozřejmě nějaký fruity na coiny, tady hodíme banány, tady sníme maximum, ať to máme ready. A už se nám otevřela nová lokace, tak bereme novou lokaci, boom, dáme pety farmit do lokace a tady je česká, z česky asi bude padat hodně, ale někdo nám ji tady na serveru vyfarmil. Tady je zkratka, no jasně, ta nesmí chybět, nová zkratka sem zpátky, OK, paráda. A máme tady ještě nějakou cestičku. Cestička vede někam, nevíme kam. Tady bude asi nějaká nová minihra pravděpodobně. A shiny reliku tady ve zkratce nenajdeme. Každopádně, kdybychom nějakou shiny reliku mysnuli, tak v nějakým z dalších videí vám určitě ukážu, kde všechny shiny reliky jsou. Tak nezapomeňte zkontrolovat odběr, nezapomeňte zkontrolovat zvoneček, ať to neprošvihnete. A samozřejmě, kdo jste ještě nestihl hodit palec nahoru na tady to videjko, tak ho tam nezapomeňte hodit. Peti už jdou do další lokace, hodíme jim sem malej coin jar, ten by mohl stačit. Tak a tady v té lokaci by měla být shiny relika někde tady, nebo na druhé straně. Na druhé straně je tady nahoře, takže vyskočit a sebrat. Máte další shiny reliku a potřebujeme teda 70 těch barů teďkon. Nevím, jestli už teď máme jít vybrat daycare, a nebo jestli až potom, ale myslím si, že když použijeme jedno TNTčko, vždycky po updateu mějte našetřený TNTčka, tak otevřeme snadno další lokaci, takže sledujte jedno TNTčko, boom, a měli bychom mít skoro na celou další lokaci. Easy hoši, takhle se to farmí na nový lokace, takže máme další lokaci, přesuneme sem pety, no a tady by měl být teda ten nový merchant, který by měl, aha, my mu můžeme za 100 prodat jeden basic coin jar, tak to se vůbec nevyplatí, ne? Ne, dva basic coin jary za 100, tak to se vůbec nevyplatí, já jsem si myslel, jak mega se to vyplatí, a to se vůbec nevyplatí, takže to tady asi prodávat úplně nebudeme. To jako asi není úplně nic pro nás. Ksem mrskrve zase pár TNTček, to by nám mělo stačit tomu, aby jsme se dostali do další lokace. Jako už ty peti to moc nezvládají, no, budeme muset nafarmit nový nejlepší pety. Už to moc nezvládají teďko do farmení. Je to trošičku těžší teďkon, což se mi líbí, tyjo, že to je trošičku těžší. Tady je teda ta čestka. Ty krásou, ta čestka, kolik má životů? Zajímalo by mě, kolik mi z toho padne, když tam pošlu všechny pety. To se
se mi líbí, no, že to je trošku těžší se dostat do té poslední lokace, než to bylo vždycky. Protože vždycky to bylo brutálně easy. Tak teďko to bude aspoň trošičku výzva. Nemyslím si, že moc velká, ale trošku výzva to asi bude. Tak a máme ji zničenou. Kolik z toho dostanu? No, jako coinů jsem z toho nějak extra moc nedostal, teda musím říct. Čekal jsem, že coinů dostanu teda o hodně víc. To 100%. To se víc vyplatí farmy tady tu lokaci teda. A my bychom si taky měli asi totiž změnit trošku nějaký enchanty a dát si tam crit 6. Kritikaly byly hrozně OP, tak uvidíme, jak to bude v tajtom updateu. Jo, a myslím si, že teď to jede o hodně rychlejš. Plus jedno TNTčko, boom, a měli bychom mít další lokaci. Máme další lokaci, 73, 74 před náma a to by měla být teda poslední lokace, která je teď ve hře. Vidím tady shiny reliku, tak ji rovnou sebereme. Máme 63 ze 65, takže nám chybí dvě a to nám ještě chybí tady poslední lokace. Teď je ten čas, kdy máme skočit do daycareu a otevřeme si samozřejmě i tu poslední lokaci. Tak v daycareu snad nám to dá dostatek teda, doufám. Claim all a 71, to jo, nedalo nám to za stolik. A je vidět, jak teď jsou nový peti, tak ten lucky level, jak mám mega malý, i když jsem tam dal docela dobrý pety. Takže TNTčko to asi jistý, hele, TNTčko jistí všechno. Tak potřebujeme 300 pade, takže těch TNTček budeme teď potřebovat asi trošku víc. Já je tady odpráskám. Tak už to budeme mít hotový. Poslední TNTčko a poslední lokace otevřená. Zapomínal jsem ještě trošku na flagy, každopádně i tak to máme otevřený. Vidím tady, že si můžeme zvýšit up damage. Up damage asi nějak extra nepotřebuju a máme tady další shiny reliku, takže 64 ze 65. To TNTčko má 11,5k teďko cenu, ale myslím si, že reálně se to prodá tak za 30k. Jo a tady je poslední shiny relika, takže poslední shiny reliku můžete vzít tady. Máte největší šanci na shiny pety právě teď. No a my se jdeme podívat samozřejmě na ty nový pety, jaký mají damage, jak budou padat, nebudou padat. Jdem se na to mrknout, mezi tím tady nechám farmit pety. Tyjo, ten kanon už je mega daleko. A ukažte, kolik budou mít damage, to mě hodně zajímá. Tak, dáme si Lucky Egg Potion 3, ať nám padají co nejlepší peti. A jedno vajíčko stojí 650k, takže když chci otevřít 71, tak je to 150k a 46 cihliček. Tak ukažte. Rainbow Owl nám padla. Tak jaký to bude mít damage? Ty kráso, teď jak jsem vlastně otevřel ty pety, tak mi hrozně rychle jedou ty coiny, protože všem mým hugeům a titarikům se zvýšil damage. Takže už tady skoro můžu dát auto hedge a můžu to nechat normálně auto hedgeovat, protože vlastně jak jsem se dostal do poslední lokace, tak všichni moji peti se jim zvednou celkový damage a tím jak jsem otevřel tady další pety, tak jim to zvedlo ten damage a oni farví tu poslední lokaci a teď by tady normálně padla shiny rainbow owl, nice. Takže ukažte, jaký mají damage. Když se mrkneme, tak tady dole 740k má superior rainbow shiny, jich jenom 506 na světě, wow, insane. No ale to samozřejmě není všechno, co je novýho v updateu. Když se podíváme do klanu, tak bychom měli mít nový clan wars a nový clan wars by měli vyhrát ti, kteří budou mít nejvíc hečnutých hugeů. Zbývá nám 19 dní do konce clan wars, což možná znamená to, že další update bude až někdy kolem 20. Protože Josh v dev blogu nebo v takový ukázce dev blogu a novinek říkal, že nebudou teď updaty každý týden, že budou třeba jednou za 14 dní, jednou za týden a budou prostě nepravidelně, takže je dost možný, že další update bude právě až skončí ty clan wars. My samozřejmě se do nich zapojíme, ale nevím, jestli budeme mít dostatečný štěstí na to, aby jsme hečnuli tolik hugeů a byli jsme aspoň do té top 50. No a další novinky by měly být v Plaze, ale na streamu mi hodně lidi psali, ať se jdu podívat do Preston Shopu, takže pokud nevíte, tak v lokaci 26 je takový secret Preston Shop, tak se tam schválně mrkneme, jestli je tam něco novýho, něco tajného, jestli se tam třeba něco otevřelo, neotevřelo. Preston Shopu tancuje pořád. Aha, v Preston Shopu je Firework kanon za 30 000 gemů. Tak já jsem si říkal, co bude v Preston Shopu, že budeme hádat kód a já nevím co všechno. A celou dobu měl být v Preston Shopu Firework kanon. To si děláš sradu. Tak to ne. Já jsem si myslel, co tady bude secret a on je tam Firework kanon. OK, no. Takže Firework kanon si můžete koupit v Preston Shopu, kdybyste ho náhodou chtěli. Můžete si vystřelit pár ohňostrojů tady. Tak to jsem od toho čekal teda fakt víc, to jsem zklamaný.
Jinak další rebirth bude, ale bude až když se otevře lokace 75, to znamená v dalším updateu, který může být za týden, za 14 dní nebo za 3 týdny. No a měl by být taky oslavený nový rok a to by právě mělo být v Trading Plaze, takže se tam jdeme mrknout. Si z nás trošku vystřeluje, no, jako tím, že dali do Preston Shopu ten Firework Cannon. Já si stejně myslím, že v budoucnu se tam ještě něco změní, nebo se tam vrátí to heslo, nebo já nevím, protože neříkejte mi, že celou dobu to mělo být takhle, tomu nemě odmítám věřit. No a tady už je teda nová výzdoba, Happy New Year, a na nový rok budeme asi dostávat teda ten novoroční drop, ze kterého, jestli se nepletu, tak by měl padat Party Crown Ducky, podle toho, co říkal Josh. No a taky by měl fungovat teda už konečně tady ten trading terminál, který teda vypadá mega dobře, můžete si to tady rozdělit na vajíčka, můžete si to tady rozdělit na hoverboardy, můžete si to tady rozdělit na poušny, poušny jsou taky nový, poušny osmičky, tak zkusíme dát nějaký teleport a zkusíme se pornout třeba na Titanic Red Balloon, tu nikdo neprodává, tak na nějakýho mini rare peta, zkusíme třeba Happy Rocka, Happy Rock teleport, a jo, normálně to funguje, tak jak to fungovalo v Pet Simulatoru X, tak přesně to funguje v Pet Simulatoru 99, jo, to je nice, to si myslím, že bude hodně dobrý, tady to vyhledávání, navíc budeme moc dělat soukromý plazy, že tam dám do stánku něco rare, vy se na to napojíte a budete se mnou na plaze, takže to se mi hodně líbí, akorát vás to teda asi neporte přímo k tomu stánku, což mě trošičku mrzí, já tady schválně zkusím dát ty nejsilnější pety, za kolik je teď jsem schopný prodat. Zkusím tady dát Wizard Vestýho, třeba takto, to nevím, jestli někdo koupí, ale možná to někdo koupí a přeprodá. Každopádně to pořád není všechno, co je nového v tady tom updateu, protože když si otevřeme Exclusive Shop, tak v exkluzivním shopu jsou nový enchanty. Jeden by měl dělat to, že je tam šance na masivní kometu, která nám bude dropovat itemy, diamondy a coiny. Pak je tady ta Diamond Chest Mimika, která by nám měla zvyšovat, nebo spíš udělat šanci, že když něco zničíme, tak nám padne Diamond Mini Česká a Party Time, tak to by nám mělo zvýšit šanci na to, že tam bude nějaký random event v naší lokaci, jako že tam třeba padne kometa. Odstranili teda Xmas vajíčko, nechali tady Super Starter Pack a máme tady i nový hoverboardy, které jsou teda limited time, podobně jako byly předtím nový hoverboardy, tak i teď tady máme 3 nový hoverboardy a myslím si, že nic dalšího jsme nemysluli, ne? No tak jo, to by bylo všecko pro dnešní update videjko, update budu samozřejmě dál a dál zkoumat, takže se můžete těšit v následujících pár dnech na nějaký tipy, triky, jak vydělat gemy z updateu, taky samozřejmě na nějaký leaky, informace, tajné věci, které v updateu objevíme, protože Pet Simulator hraju každý den. No a proto, abyste to neprošvihli, nezapomeňte zkontrolovat odběr, zkontrolovat zvonec, hodit palec nahoru, mrkněte do popisku, je tam odkaz na náš merch, je tam třeba odkaz na Ozu, kde když budete cokoliv objednávat a vezmete to přes ten odkaz, tak mě moc podpoříte. Stejně tak, když budete cokoliv hledat na netu, tak Heureka vám srovná ceny, takže můžete použít ten odkaz v popisku a nezapomeňte support the creator v Army LP. Díky za všechno a vidíme se u dalšího videjka.